Nedaleko Rolavy se jen několik metrů od silnice nachází ruina mohutné úpravny Cínu s přilehlým zajateckým táborem z druhé světové války. Hlavní budova vysoce převyšuje les. Úpravna měla ohromující rozměry a při prohlídce budovy zasáhne návštěvníka atmosféra událostí dávno uplynulé doby se skličující autenticitou. Tak teď se nacházíme vlastně na střeše Krušných hor ve výšce 930 metrů mezi bývalými osadami Rolava, dříve Sauesack, a Jelení, dříve Hirschenstand. Důvod, proč tady byla postavena tato fabrika, je bohatství cínové rudy. Hornina s obsahem cínu se zde těžila v roce 1940 až 1945. Cín byl tehdy v době druhé světové války pro německou říši strategicky důležitým prvkem, protože cín byl potřeba pro miliony konzerv, pro vojáky na frontách, pro legury a různé válečné přístroje a zbraně. Takže prostě říšské ministerstvo hospodářství v Berlíně povolalo své specialisty a řeklo jim, říše potřebuje vaši pomoc, říše potřebuje cín jako strategicky důležitý kov a vaším úkolem, přátelé, je teď najít cín v Německu nebo na okupovaných územích a pokud ho nenajdete, tamhle je fronta, tamhle je Stalingrad. A takže prostě se pánové museli velmi snažit a do hledáčku se jim dostalo několik cínových ložisek v Krušných horách a mezi nimi taky zde Sauesack, bývalá Rolava. Postavili zde v rekordním čase, ať to stálo, co to stálo, prostě fabriku a doly na zpracování a těžbu cínu. Jenže tato šachta a fabrika na Rolavě, Sauesacku, se ukázala být přece jenom nerentabilní, protože za celou historii války se zde vytěžilo a zpracovalo v přepočtu pouhých 107 tun cínu, což bylo žalostně málo a v naprosté nerovnováze k vynaloženým penězům. Takže se tato vlastně fabrika vůbec ani trošku nerentovala. A je ještě zajímavý, a já bych rád ještě dodal, že když jsem jako turisté nebo prostě přijdeme a obdivujeme nebo procházíme se touto zajímavou stavbou, tak uvidíme tyto násypky plné cínonosné horniny, ale málo kdo ví, že podle dokumentace tato hornina pochází z porubu z 1. května 1945. a už nestačila být zpracována. Čili zde vidíme přímo dotek, se dotýkáme konce druhé světové války. Petr Rojík nám nyní také ukáže zbytky bývalého zajateckého tábora na druhé straně silnice. Tak tady teď vidíme vlevo a vpravo ode mě horkou nebo tvrdou linii, která vyčuhuje z lesního porostu. Jsou to základy dřívější zemňanky, takzvaného baraku. Vlastně se nacházíme v místě, kde byl zátecký tábor. A ty baráky byly málo vytápěné, měly možná jenom malá kamínka a přitom do jednoho takového baráku se muselo nacpat 50 až 70 zajatců. Důlním a upravárenském zařízení Sauesack bylo zaměstnáno nebo prostě pracovalo více než 600 lidí. Z toho dvě třetiny byly váleční zajatci a třetina civilisté. Ty váleční zajatci pocházeli z mnoha zemí světa. Většinou to byli sovětští zajatci různých národností,
Bylo zde taky mnoho Ukrajinců, Poláků a v počátečních letech války vlastně to byli převážně Francouzi, Belgičané, Holanďan, taky pár Řeků a početná skupina Italů. Bylo zde i během války nasazeno 19 Čechů a nechci a taky nesmím zapomenout, i když se někteří lidé na to tváří všelijak, že zde bylo pracovně nasazeno a nedobrovolně a trpělo velmi mnoho Němců. Byli to většinou prostě němečtí specialisté, horníci, kteří se vyznali ve svém hornickém a upravnickém řemeslu, kteří sem byli narychlo povoláni proto, že výkony úpravny nebyly a dolů nebyly uspokojivé. Bylo zde sice velmi mnoho set válečných zajatců, ale to byly nekvalifikované síly, zatímco provoz potřeboval kvalifikované pracovníky.